ocitol se v pekle. Hele, ty jsi byl v Terezíně. Hledá se spousta lidí pro Kanadu. Ale našel lásku, která mu dala sílu. K čemu jsou ta čísla? To jsou telefonní čísla do nebe. Strach, bolest a smrť ho nedokázali zlomit. Vždy. Iba vďaka něj. Zdálo se mi o tobě. I kdyby chlap umíral touhou, nesmí dát nic na jeho. V krvavom světě zoufalstva tam skápeš. Vítám tě ve světoznámé škole Berlitz. Len tak dále. Si dvaja ľudia darovali nádej. Jak si mu nemohl. Vďaka ktorej prežili. To nejhezčí, co může člověk udělat, je zachránit někomu život. Kdo ti dal druhou šanci? Byl jsem to já. No tak nebuď srát. S kým se kurvil? Nezlomil jich. Přežijeme. Lebo láska je silnější než smrt. Jiří Mádl a Klemás Týely v príbehu inšpirovanom skutočnými udalosťami. Kolet. Podľa novely Arnošta Lustiga.